Václav Špála patří k našim nejvýznamnějším moderním malířům. Byl to vlastně asi také malíř nejplodnější. Je vlastně tou až řekněme nadprodukcí svého díla pověstný. A není také náhodou, že ve sbírkách Galerie výtvarného umění v Chebu se nachází velké množství jeho děl, které jsme nyní vystavili v rámci našich výstav z depozitáře. Jedno z těch děl je dokonce zastoupeno ve stálé expozici, nyní se mají diváci možnost setkat s dalšími 13. V tom konvolutu je vlastně Špála obsažen jaksi úhrně všemi obdobími, všemi důležitými polohami jeho práce. Jsou tady tři rané díla, ještě z období před první světovou válkou, kdy měl blízko k malířům skupiny Osma. Jsou tady jeho krajiny, jsou tady jeho kytice. A pak je tu ještě jedna velmi zajímavá poloha jeho díla, a to jsou rodinné portréty. Hned tři podoby z jeho manželky a dva portréty jeho syna Jana, který byl také malířem. To odráží jednu velmi zajímavou skutečnost, že galerie celý ten soubor, nebo drtivou většinu toho souboru, získala v 60. a v 70. letech přímo od rodiny, nebo ze širšího okruhu rodiny, vlastně na základě nějakých typů, které jim rodina doporučila. A jsou to vlastně obrazy, které nebyly určeny na prodej a kterými vlastně Špála dekoroval svůj dům, vilu ve Střešovicích, kterou mu na začátku 30. let postavil, nebo která byla na začátku 30. let postavena podle projektu Otakara Novotného.